Zastupitelstvo města Mimoně schválilo dvě nové obecně závazné vyhlášky, a to v souvislosti se změnou školského zákona. Změna se týká především toho, že od školního roku 2017-2018 je povinný poslední rok předškolního vzdělávání. Zastupitelstvo města Mimoň schválilo dvě nové, obecně závazné vyhlášky, a to v souvislosti se změnou školského zákona. Paní Bémová, čeho se tato změna týká? Změna, která má vliv na vydání obecně závazných vyhlášek, je ta, že od školního roku 2017-2018 je povinná předškolní vzdělávání. Vzhledem k uložení povinnosti docházet do mateřské školy, musí být pro každé dítě vytvořeny podmínky pro jeho naplnění. Zřizovatelé veřejných mateřských škol mají obdobně jako v případě povinné školní docházky povinnost stanovit obvod spádové mateřské školy, a to vydáním obecně závazné vyhlášky. Každé dítě, na které se vztahuje povinnost předškolního vzdělávání, tedy musí mít zabezpečeno v mateřské škole zřízené obcí bezplatné umístění v tom školském obvodu, v němž má dítě místo trvalého pobytu. Ředitelé škol spolu s zřizovateli zpracovávali obecně závazné vyhlášky a shodli se na vytvoření jednoho školského obvodu, který tvoří celé území města Mimoně. To znamená, že předškolní dítě bude umístěno v jakékoliv mateřské škole ze tří škole, které tady na našem území jsou. Co tady rodiče čeká v souvislosti s vydáním vyhlášky? Takže předškolní vzdělávání se organizuje zpravidla od 3 do 6 let. Nejdříve jsou přijímání děti od 2 let. Od počátku školního roku, kdy dítě dosáhne 5. roku věku, do zahájení povinné školní docházky je předškolní vzdělávání povinné. Zápis předškolní vzdělávání od školního roku 2017-2018 se koná v termínech od 2. května do 16. května. Termíny a místo zápisu stanoví ředitel po dohodě se zřizovatelem. V současné době jsou již informace o zápisu do mateřských školek zveřejněny a zápis do mateřské školy Eliášova bude probíhat 9. května od 14 do 16 hodin v budově mateřské školy Eliášova. Zápis do mateřské školy Komenského a na Letné bude probíhat 3. května od 13 do 16 hodin v budově mateřské školy Komenského, číslo popisné 101. Jak to tedy bude se stanovením školských obvodů pro základní školy? V roce 2005 zastupitelstvo vydalo obecně závaznou vyhlášku, kde stanovilo školské obvody spádových základních škol s výčtem ulic a částí měst, tak aby rodiče přesně věděli, kde jejich dítě v dané základní škole má nárok na přijetí. Co dělat v okamžiku, kdy se dítě například ze zdravotních důvodů nemůže zápisu do mateřských škol zúčastnit? Pokud se dítě nemůže zúčastnit zápisu do mateřské školy, bylo by vhodné, aby jeho zákonný zástupce, rodič, tuto skutečnost té mateřské škole nahlásil nejlépe ředitelce nebo řediteli školy. Budou se konat dodatečné zápisy a toho už se potom to dítě může zúčastnit. Chápu tedy dobře, že k zápisu k základnímu vzdělávání se musím dostavit do té spádové základní školy? K zápisu se nemusí rodiče dostavit do své spádové základní školy, můžou se dostavit do kterékoliv základní školy, kterou si rodiče pro své dítě vyberou. Musí tedy rodiče tuto skutečnost nahlásit řediteli školy předem? Nikde se tato skutečnost nemusí hlásit. Přijdou se svým dítětem na školu, kterou si pro své dítě vybrali. V ten den, kdy se koná zápis do základního vzdělávání. Co se tedy děje v okamžiku, že škola, základní škola, kterou si jako rodič pro své dítě vyberu, je z důvodu kapacitních plná? Musí tedy dítě nastoupit do té spádové základní školy? Takže si rodič vybere základní školu, která není v jeho spádové oblasti, teda žák nespadá do té základní školy a ta kapacita je převýšena, bude žák přijat k základnímu vzdělávání ve své spádové škole. Když už jednou takovou vyhlášku město Mimoň mělo, proč bylo nutné ji měnit?
změnu, respektive vydání nové obecně závazné vyhlášky, ovlivnily dvě věci. Jednou z toho bylo, že město Mimoň v roce 2016 schválilo název dvou vzniklých ulic, ulice Ječné a ulice Žitné. A druhou věcí bylo, že uzavřelo město Mimoň dohodu o vytvoření společného školského obvodu s obcí Pertoltice pod Ralskem. V letošním roce se zápis do základních škol nekoná jako již tradičně v únoru, ale je posunut. Ano, v letošním školním roce se bude konat zápis do základního vzdělávání od 1. dubna do 30. dubna v tomto termínu. Ředitelé základních škol si stanovili termín pro zápis do základního vzdělávání 5. dubna, kdy se bude konat zápis v budově základní školy Mírova v budově ulici Komenského, číslo popisné 101, od 14 do 17 hodin. Ředitel základní školy a mateřské školy pod Ralskem stanovil termín pro zápis do základního vzdělávání 11. dubna v budově základní školy v ulici Luční, číslo popisné 530, a to v době od 14 do 17 hodin.